Votroci porazili v dalším přípravném utkání soupeře z Jirny hodně vysoko 9-1, když zvláště ve druhém poločase jsme viděli střelecký koncert. Samozřejmě pro trenéry ten zápas měl něco ukázat a ptáme se Karla Podhajského, jak ten zápas hodnotí si trenéři a co jim tedy ukázal, co viděli. Tak jsme rádi, že jsme dokázali vstřelit 9 branek. Neproměnili jsme ještě 2 puktové kopy, to nás samozřejmě těší. A myslím si, že v prvním poločase to z naší strany ještě nebylo tak, jak bychom si představovali. Pustili jsme tam soupeře do 2 šancí. Z jedné nám dali gol po standardní situaci, při druhé nás zachránila tyč. My si myslím, že jsme hlavně při té standardce, kde jsme dostali góla, tak jsme měli být víc důrazný a dostat ten míč do bezpečí. V druhé poločasy myslím, že se rozhodl mezi 50. a 60. minutou, kdy jsme dali 3 slepený góly a de facto soupeř potom už odpadnul a myslím si, že výkon Vlkanovi i ostatních kluků ve druhém poločase prostě gradoval a dokázali jsme přidat další góly. U toho Vlkanovi se musíme zastavit, protože Adam dnes předvedl obdivuhodný výkon, 2 branky, já nevím, jestli 5 asistencí snad. Vyhrál by kanadské bodování do jakého turnaje s tímhle tím. Svědčilo mu to dneska hodně? Tak je vidět, že Adamovi ten post, který dneska hrál, vyhovoval a měl tam spoustu náběhů, byl v pohybu, což je pro soupeře nepříjemný a samozřejmě nás musí těšit, že dokázal připravit klukům góly, sám nějaký vlastně 2 góly dal a doufejme, že ta forma jeho vydrží do mistrovských a pohárových zápasů. Ty jsi se, Kájo, možná přeřekl, když jsi říkal, že nás těší, že jsme nedali 2 penalty, ale není to třeba tak, že jsme chtěli zmást soupeře ze Zlína pro případný penaltový rozestřel? Já bych řekl, že my bychom chtěli, aby ty kluci ty penalty nebo tohleto, aby se proměňovalo. Na druhou stranu jsem říkal Pázlíkovi, který byl trošku skleslej, že si to vybral teďka v přípravném období a že v těch mistrákách a potažmo v poháru, že bude 100% snad. Takže samozřejmě tohle se může stát, vždycky proti vám stojí brankář a dneska oba brankáři jeden dokázali ty naše pokutové kopy zlikvidovat. Děkuji za rozhovor, ať se jí nadále daří v přípravě. Děkujem, mějte se, na shle.